Tak čau, to je tady ke Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší survival série. Je to teda ta série na Large Biomes a... A co dnešní díl budeme dělat, tak zase budeme se tady věnovat naší zvířecí farmě. Tak, čau, se pouštím stopky, tenhle ten díl a ten předchozí nahráváme prakticky dneska po sobě. Já jsem se akorát za kamerou připravil, vidíte, že mám sticky pistny, mám nějaký repeatry, mám redstone a požádám teďka Dominika, jestli by mě mohl skácet aspoň 3 stromy. Okay. Jsme, protože nemáme žádný dřevo a už ani na tu páčku mě to nevyšlo. Myslím, že tak prostě můžeš skopnout. No, ale jak skácím víc. A těch třeba půl staku toho surovýho. Ok. Pojďte stromečkové, dneska je váš poslední den. Můžete mi poděkovat. A tady to ještě tak kopnu a... Já nevím, ty máš u sebe fortune krupáč? Ne. Nemám. A skočil bys potom to skladu, že jsme tady vzali to uvíc, co tady je v té díře. Okej. Okay. No já tady to ještě tak skopnu, budeme mít tu díru hotovo a... To potřeba tu dělat... Ale kyblíky asi máme, že jo? Nebo budeme muset tu dělat ty kyblíky? Já mám kyblík. A teda kyblíky... Ale já budu potřebovat víc, já budu potřebovat aspoň 5, 6. No myslím, že to máme. Ok, tak aspoň něco. Mám přesně 32, tak jdu pro... Dobře. Krumpáč. Jo. A vykopu teda to uhlí. Je to je takhle a... Vykopu teda to uhlí, jak tam je. Máš fortune krumpáč? Máš, ho budu mít. Jo, no tak když ho potom tady můžeš skopat, to jsem ti ho vkopal, takže... Ok, paráda. Možná v dnešním díle budu moc enchantnout a to bych enchantnul boty. Jo? Jo. Mám 25, že já ještě chvilku budu muset počkat. A tady mám ještě tak další uhlí potom dole. A v příštím díle nejspíš bude jsou jako bojové. No, budeme se expit. Protože zase aby tahle série nebyla moc protahovaná. No, našel jsem jeskyni, to se mi hodí. To je nic špatné. Tak, jo. Hop, a jo. Hop. Jak šumí ti mikrofon zase? No to, to by mělo přejít za chvilku. Bohužel se nezjistil, z čeho to je. Nevím. Já třeba nastavenou nějak víc citlivost, že to bere nějaký zvuky. Nemám, já to mám nejvíc, aby to slyšelo hlavně mě, takže... V tom by to nemělo být. Ne, no. Jo, koukám, běžíš, tak... to jsem tady potom našel ještě jedno, že nejdřív tak můžu skopnout tady to. Ještě nahoře tam potom jedno z toho nakala. Víš, tak můžeš jít cestou zpátky. No. Ano, tady ta jeskyně. Tak a i když to proskoumu. Chceš torčky? Jo. Děkuji. Až tak to rovnou i těž, jo? Jo, to je iron. Všechno. Okej. Okay. Myslím, že přece všechno. Tak to byl rychlej konec. No, to pak pokračuje ještě tady na druhou stranu, takže... Když tak nechám potom průchod.
Ale to musím zahrabávat celý. Já to jedině nějak designovat nebudu, tady ten pád dovnitř, protože to není potřeba to designovat. Taky si myslím. To je zbytečný. Ale, čili to bude takhle normálně klasicky z kovru a... Jo, už to máš? Jo. Ok. Bylo tam něco zajímavého? Ne. Ani ne. Čili... Tak jestli chceš, tak můžeš jít nahoru, to je to takhle. A jestli chceš, tak prostě přineseš cedulky. Hodně cedulek. Ok, jde ok. Počkej, já ještě tak kopu tohle vůli. Jo, vidíš, na to jsem nějak narazil. Takhle tady lidi bude ta dopadová plocha, čili tady to se může zadělat. Ta 29 levlík. Jo. Paráda. Dneska mám udělat tu 30, ne? No, asi jo. Jo. Bude ještě nezapomeň, že tam prostě se ještě něco nechal, jo? Tak ještě taky si to vezmeš taky potom. Ne, to je na jaký straně? Jo, zrovna tu ty. Tak jo. No já půjdu taky nahoru teď k zatím. Ale. Tak, půjď, buh, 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 buh. Pak vacha, jak tam nespadne, že jo, ty díry toho za hluboky, to už by tě možná zabilo. No to... Já to přežiju. No. Takhle, tady lidi takhle budou padat. Jo, čili tady takhle budou ty cedulky. A nad tím budou tady takhle ty pisty, dobře. Ježíš, zase tam je nějaká díra. Ach, jo, tady ta jeskyně, to prčic. Ta jeskyně tady dělá problémy. Pár šprčicí, takže přes brouju na druhej. Vezmu si tohleto, uděláme si ten most a prokopeme to sami na druhé straně. A já tady skvěle tady fakt dělá problémy, ty jo. No, jo, ok. Tak jestli ještě tak vezmeš ty cedulky, vezmi jich já nevím, třeba dost taky. Jo, mamu. Jo, dobrý. Tak jak to vypadá teda? Takže prostě zase den, začíná to být zase tma. Já nemám točky, díky. Tak já to budu chtít. Tady takhle byly ty bloky, čili to bude... Takhle? Ne, špatně byl blok. Oblak tomu se posunou, bude to tady na té úrovni. No na tomhle tam budou bloky, moc to pak vysunout, bude tady a bude to. Tak vůjáky. A kolik jsi chtěl? To, čo? Těch cedule? Dva dost taky, nebo prostě co tam je, vezmi. Dva staky? Prostě co tam je, vezmi. Ok, no to dva staky nemám určitě, jo. Mám půl staku. No nebo tak, to bude taky určitě stačit. Nebo 40. Bude určitě taky stačit. Jo. Do řiti. No, jak říká bacha. Já jsem se teďka zapadl taky. Zase tohleto, proč je ta... Jo, jasně.
Bum, bum a bum. Díky. Tak, cedulky. To bude i na druhé straně. Jo, přesně tak. OK, super. To vlastně bude vysunutý, takže to bude bránit, aby tam padaly, ale to je, že to vždycky jenom na tu chvilku. OK. No to musím teďka dobře zapojit. Výborně, či tady zakladají ty repeatry dva. Sakra špatně, ještě tady to si potřebuji takhle odkopnout, tady jsem se k tomu dostal, aby se nám mohl dát ten repeater. Teďka pil, ne? Jo. Co se říká? Hele, nevíš, co hřadnice těch jeskyní, že já bych je možná proskoumal, protože já nemám co dělat. Nevím, ale, jestli, ale je to z Branchmineu, takže když prostě půjdeš Branchmineu tu poslední chodbu, jak bys to měl najít. OK. Nevím, jsou hřadnice teďka. Nevadí. Já ty úrovně budou pysny. Boh. Teda Bůh. Jo. Jsem... chtěl říct Bůh. Co z toho vylezlo? Nějaký bomb nebo co? Ne, Boh. Tak. Tady budeš muset skopat ještě ty jsou. Teď nes. Já by to bylo teďka, teďka potřebuji vlastně tady bo. Pisty tady na té úrovni, čili potřebuji ještě dva bloky dozadu. Tady takhle tohle to odkopat. Dílo mám se, že jsem takový zmatený, ale já se totiž musím vlastně vybavit, jak se to totiž staví. Tady, to, tady ten styl už dlouho nestavil. Noho. Nevíš, v jakém to bylo tunelu? To fakt nevím. To nevadí. Myslím, že to bylo někde dál tunel, takže zkus ten poslední, co tam prostě je. No tak já možná začnu novej tunel. Začneš novej tunel? Jo. Nový tunel, nové možnosti. A co nový tunel? Máš ještě tak suroviny na to? No co myslíš? A to těžení. Jo. Máš torča tak? Mám. Tak radši tady to propojíme takhle, mělo by to snad vystačit, já v to doufám. Tady vlastně to není potřeba takhle, hop. Nebo je? Ne, není. Tak jo. Je to propojený, tady potom takhle bude repeater, všeho se můžeme rovnou strčit. Tady bude repeater. Já se říkám, že jsem myslel, že to dělám dobře, radši ho posunu ještě takhle o tenhle ten blok, takhle sem. Tam i na druhé straně to ještě tak posunu. Ne? Já jsem pak musel dělat repeatry, ty jsem tady neodhal. Teď se strčíme bloky. Ty pistny. Pak. Koukám, jak jsem daleko už. Ah, redstone. Jo, tak ten bar se bude hodit. Vlastně pod těma pistama, které jsou tady, jo, to vlastně dát cedulky s tou lávou, což znamená, že tady takhle bude láva. A tady takhle budou ty cedulky a na tom bude ta láva.
kam, ale tenkrát ti hrozně šumí. Jako celou dobu, nebo teďka až? No, pokaždý, když mluvíš. Jako úplně pokaždý? Jo. Tak to nevím, co s tím. Se o tom kouknu na natáčení. Teda na to video, až to video do nahrávu. Já teďka potřeba tohleto a to se ještě lidi udělal takový pravidelný skutky, že jsem zjistil, že tady ten věc to. A nemůže být, že by to samozřejmě ta láva spálila. Tady musí jít takhle. To je tady na té úrovni, čili to se takhle zadělá a ten redstone povede. Tady na té úrovni a tady se vrátí tenhle ten blok, tady potom na tom bude ta láva. Tady ten redstone v tom případě bude v bezpečí. Dobře, tak jo. Oni takhle propadnou. Spadnou na to, propadnou lávou a easy, ještě tady to můžu teoreticky o dva bloky třeba prohloubit. Dřevo si mě ještě tak nechal v té truhle? Co říkáš? Jestli to dřevo si mě ještě tak nechal v té truhle. No, já ho mám u sebe. Maria. To dřevo a on ho odnese s sebou do dolů. A nic tak já si tak nakopu nějaký další. To už ne. Ok. Dlouho natáčíme. 17,5 minuty, to je pěkné. No. Tak. OK. A teďka co bude potřeba? Jaká bude asi potřeba tady to propojit. Až tady se postavíme takhle. Tady se postavíme takhle sem a ne, skočil jsem to. Nedivím. Tady to je vlastně špatně, tady to bude jinak ještě. To jo. Pardon. Selej. Co se teďka prokopeme někam nahoru. Teď zatočíme. Takže ti druhý krumpáč, sakra, no tak to je teda skvělý. Oba dva krumpáče pryč. A se teďka kde se v díře. Takže tady musíme rozkopat teďka tady ty dva kovly. Já se teďko pokopu docela rychle tou rukou. No, myslím, že to taková smůla prostě. Prostě já jsem kdysi uprostřed ve stěně a pak mě oba dva krumpáče. No až to. No to. A skočil jsem to, easy. Koro parkourista. A kdybys viděl, co jsem teďka skočil, jsem měl blok nad hlavou a skočil jsem jeden do dálky. Tak to jsou docela jako věc, která se mi hodně dlouho nedařila. Docela vyskylil. Hráli parkour. Ježiš, co vlastně kde je, jo? Neslyším sirény. Už je dneska po šestý, tyjo, to je nějaký nový rekord. Já mu tak to tam máte konec světa nějak hodně, ne? No, tyjo, tady prostě 4x, 5x. Denně tady prostě slyšíš sirénu, tady jede. Jako hasičskou, ne? No, policajti, sanitka, hasiči, kolik. No, prostě 5x, 6x denně to tady slyšíš. No, tady v Plzni to jede ještě víc.
jsem se chtěl vlastně natěžit to dřevo, co? A měli jsem bohužel dole. A co jsem to chtěl, jsem si potřeboval udělat krumpáč. A potřeboval jsem si, co? Jo, ty torče udělat. Výborně, 30 je tam. Vezmu tady břízu. Takže já jdu nahoru enchantovat boty. Tak já myslím, že se budeme expit až pro další díle. Asi fightěním. Tady ještě mám 30 kulta. No tak jako, jasně no, ale... Jo, teď jsem se že to neskočí. Vždycky jsi našel? Co? Vždycky jsi si našel. Ne, no, já jsem vytvořil ten nový branch můj. Bylo tam něco zajímavého. Uhlí a nějaký redstone. Jo, bral to doufám ti forčnem. Samozřejmě. Ok, čiž tohle si lidi uděláme takhle. Toho uděláme. Nějaký uhlí, který mě tam spadlo, mám 16 torčí. To je možná i mohlo stačit, uvidím. OK. To železo. Myslím, že 6 si můžu vzít, uděláme si zase 2 krumpáče. To půjde. Op. Jeden. Druhý, mám a je to, jdu zpátky. A já to dneska si nedělal tady to. Tak doufám, tam postavit takový přístřešek. No, doufám, že na ty boty padne fedráč. To vidíš. Fedráč rovná se Featherfall. No to každému došlo. No to nevím. Každému asi ne. A jdeš teďka jdou do skladu? Jo. Ale tak prosím tě nevzal dostat ty kyblíky a udělal, co jsem to chtěl. Jo, nezašel bys do netru a nenaplnil je všechny lávou? Jo, zašel. Ok, díky. Nějak osvítíme ty pysny, co nám tady nespawnilo toho redstone nějaký příšery. Tak 3 lapisy si nechám. Jo, já bys tam snašel, jo? Jo. A on tady však potom pro to další uhy, jak chceš, tak ten forček na uklízet. No, okej. Okay. A ti pak řeknu, kde. Ja. Tak mám pro tady to dřevo, nevím, jestli ho potřebuješ ještě. Ježiš, kde jsem se to zase vykopal? No, dobře jsem se vykopal, ok, beru tady to místo. Já trošku skopnu ten kopec. Tak. Ale co, to dřevo se ještě ne, pak mělo ještě tak hodně, že on určitě bude potřeba. Máš jaký dřevo? Klasický? Jo. Okay. To se bude hodit. Bojíš co? Mm. Bojíš tak rovnou sem zpátky k těm zvířatům, to dřevo se jen sebou, ale musí se bojit ten fortune. Okay, tak to je úkol. Nejdřív jen čel tu ty boty. Jo, ty jsi to ještě neudělal, jo? A myslím, že už jo. No. Tak potom řekni, co ti padlo. Doufám, že to byla spawn protection nebo ten Featherfally. Nerozbit, unbreaking, rychloplavec, takže můžeš rychle plavat ve vodě. No a protection 4, no na paráda. Já jsi říkal to první, prosím tě, jsem ti nějak přeslech. Unbreaking 3. Jo. Tak to je pěkný. Paráda. Au. To je super. To se na draka bude velmi hodit. Jo. No on se bude hodit i ten rychloplavec, když bude nějaká řeka a nechceš to extrémně se s tím prdět. Nevím, jestli může být Feather Falling s Protection 4, to teď nevím. Proč by nemohl? Asi jo. Samozřejmě, že může.
Tak. Mohl by ten tomu vystačit. Ale on nevystačí takhle. Čili tedy Petri už byl tady. Ještě, že tam nebyla. Zase to dolů. Jo, tady máš to dřevo. Já jsem teďka vevnitř, takže počkej. No. Vysunuli se všechny pisty? No, to si vlastně můžu zjistit tady. Teďka jsi to měl mi zavřenou tu díru nad sebou, ne? No. Všude je zavřená? Není, ve prostřed, ne. Jak to, že ne? Se můžeš jí podívat. Já se portnu. A možná bych tam mohl dát to lomítko, co? No. Jinak jak to, že jde ne. Ježiš, já to oblok posunul do prčic. Aha. A nic. Já tam jdu nahoru. Tohle skopnu. Když tak prosím tě, běž pro tu lávu. Já to musím nahoru. Já nevím, proč jsi skákal dolů. Protože jsi chtěl to dřevo, abych sem šel. Tak jenom, když tak prostě teďka hoď. Ale ne, že zase spadne úplně dolů, hoď se na stranu. Ok. Dobře, jak víme, že to funguje. Když tady ten slop mohu dělat jinak. Aspoň, že to. No, když tak posunu ty pisny, to je prostě oblok to posunout, no. No. Tak, 27 minut. Další věc. To je taky blíky. 14 blíků, tak to jsme velmi v chill. Oh, já to dal. To a teď půjdem tím super vchodem do nedru. Proč to nefunguje ten typisný? Ježíš Maria, nechci poslouvat celý repeatry. Asi budu muset, co? Hm. Jo, to vypadá mega dobře. Tak se portnem. Ježišmarja! Už na ty repeaty nedošáhnu. Fuck off. Nechci se to lakuje, tak to nechci. Tak a jde se pro lávičku, hlavně do ní nezahouče. To by zamrzlo, no. No. Hlavně ten krupáč. Když mě napoč dokážeš tebou. No jak jsi říkal, že chceš, abych chyč to uhlí jako to. Dobře, a v nedru je uhlí? No to ne, ale jsem to zapomněl uklidit. A když už tu jsem, tak možná si nakupuji nějaký kvarc. Protože z toho padají docela dost solidně expy. No samozřejmě je ten... Samozřejmě je ten piston spadne až někam tam úplně do prdele. No. Tak portál je tamhle, tak na hlavě si to zapamatoval. Jo, je to kope rychle. Já vybacha, co ještě někam neprokopeš pak do hlavy. Nerád bych o ten fončů přišel. No a kde? Mně se nelaguje. A mě občas jo, třeba že chvilku trvá, než jsem vykopne nějaký blok. Třeba teďka jsem pokládal repeatry, že prostě chvilku trvá, než se zapne.
Má to mám po. Buď rád. Jo. Tak už frčím. A pofrč. Tak hlavně abych se nazabral. Frče. To je dobrý. A to se obskopí, no. Chtěl říct. Tak pozor, tady to skopnulo blok. A proč si tě vykopneš teďka tady? Furt nemusíme stavět ty sloupy. Třeba, já nevím. No nějaký tady z těch užších stran, třeba tady na ty. Když se takhle musím tě nějak vykopneš schodiště nahoru. Okej. Okay. Tady vlastně bude přístupovou cestou sem. Je. Tak, ty jsi rozbil listo. Jo. Ach jo, no nic, já to ještě tak opravím. Tak běž druhou stranou. Já nemám ten AP, to musíš mít ty. No tak já ho ještě tak mám, tak ještě tak to běž. Jdeš druhou stranu, když tak. A proti. Jo. Dobrý, já jsem štěstí rozbil jenom lidstvo. Je. Postavě se rozbil. To samý. Jak tam můžeš rozbít to samý? A navíc nemám ten repeater zase. Tak já půjdu. No, ale tady nic není, počkej kámo. Nech tady mohl rozbírat, tam už tady nic není. Co to bylo? Já nevím. Vlastně, když teďka půjdou, tak pak všechno bude zapný. Vlastně všechno je zapný. Aha, no tak, nevím. To ano, prostě nějaký schodiště, jestli vykopneš. Ale co jsem to vkavil, já jsem chtěl. Já musím teďka počkat na to schodiště, až bude. Jo. Kde to jsme? Jo. Ježišmarja, tak počkej, pojď zpátky. Samozřejmě potom poteče voda, tak ještě by zpátky. A tady to zadělám. Tak vedle. Tohle zadělám, no. A tady třeba nějaký točití. Nebo já ho udělám takhle jiný směr. No, tak jo, tady už bys na tam hodnou vám nic bejte měl. Jestli tady něco bude, tak už tak jako... Ne, tady už je hlína, tady už mám. Tak já mám půst. A tu. A jsem zvědavý, kde jsme. No, výborně, akorát. Ještě než kde byla ta díra. Je tady, počkej, kde je ta díra. Tady, a páčka je tím pádem tady. Jak zajistíme, aby tam ty zvířata padala? Normálně. Teď se postavíš a budeš držet věci, na které jdou a oni budou padat ty díry. Aha, no tak to je na to se dají trapdory a oni do toho opadá, voda je doteče a tam prostě spadnou do té lávy. Ale tak víš co? Mhm. Ale prostě, tady je dřevo. A jestli bys tady nad tím postavil nějaký přístřešek tady nad tou velkou dírou. Tady prostě kolemní ploty a přístřešek nějaký, co ty na to? Jo, ale tady máš lávu. Jo, díky. Mám ti všechno. Díky. Když on je možná nebude potřeba tolik, ale... Dobře, já mám plno už. Já vám se to nevejde, jestli tak ten zbytek nech. A už mám plný invent. Tak, nic, já jdu dolů, krafťák lomeno uno 791. Když myslíš? No, nemyslím, vím. Tak. OK, 24, no to, to je nice. Bez tak mi to nevíde o 2 nebo o 3, o 2. Normálně v Pedrovo díle jsem viděl, že mu nevyšel jeden sandstone na jedné stavbě. Až tvé. Jak stavil ten kompas, nevím, jestli si ten díl viděl. Já viděl. No, Karo.
Na kameru nebo prostě někdy se tady to schodiště trošku a designuje, udělá se krásně tři boky široký a bude to. To možná už ta série bude ending, takže. A to ne, to chci ještě udělat. To je jedno schodiště, to zvládnem. Je ta páčka tady. Není to si a však to tam vypadá, počkej, ale zase tam je vidět, já jsem myslel trošku vejš. A jo, takhle. Jako kdyby tady to chtěl, no, tak zadělám tu díru úplně. Říkám se o přístřeše. Nic, tak jsi tam pro toho zbytek, můžeš jít dolů, co ti spadlo. Jestli chceš. No, nechci jít. Acha, je to nech. Čekej, to bude jak. Vlastně takhle jenom. Ale však jestli chceš, tak máš jedno dřevo ještě na zemi. Moment. Co? Asi ještě tak skočím tady proto. A jdu se mrknout dolů. A jdu tam dát tu lávu. A jak to, že to zase není? Bože, jděte se tady spát pak. Co se děje? Nejci. Zase to tady není. Počkej, jak se tady zase udělal? Jo, dobrý. Já tady ještě tak dole osvítím, ale zase to tady nesedí, ach jo. No nic sedí, já tady to, já se s tím vyhraju za kamerou s těma pistama. No počkej, on se zase posral. Jo. Dáme sem lávu. A s pistama se vyhraju za kamerou, moment. Ježíšku na křížku. No tak a teď je to v píči. Proč? No láva se tady trošku roztekla. Nic, já musím pryč, nebo mě to ještě zabije. No, no počkejte, tak. Já si vlastně můžu udělat cestu. No to by byla třešnička na dortu. Ale dobrý, já to obchčiju tu lávu. No tak neobchčiju, sakra. No obchčila mě. No nic, já jdu odsaď pryč. Kolik mám natočit, mrkne se prosím tě. Máme 38 minut. Výborně, můžeme to ukončit. A to je jenom odhad. Se můžeš podívat, kolik máme. Co to jsou? No tak, jsem se trefil. Tak jo, končíme to. Já tady s tím vyhraju za kamerou, tady to ještě jenom zadělám tady tu díru. My to ukončíme. Tady. Terraforming, dobře. Já screenuju. Ok. A pojď vedle mě. F2, mám. Tak jo, děkujeme to tady, že ukončíme, děkujeme vám za screenutí, doufáme se vám do líbo. Pokud se nám zapomněte ohodnotit, právě se ještě něco přečteme, no. Zajímavý díl, já jsem byl trošku zmatený, za to se omlouvám, ale prostě zažil jsem se, stejně to nevyšlo a no, zase to někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Ciao, ciao.